to nesmíte přehlédnout, no a jinak dobrou zábavu. A kapsy, chceš taky? Veliké, hodně veliké. Budou, Jášku, budou. Krásné plátno, krásné, krásné. Odhud pak je máš? Všechno tě rádo, Sněžku, pomůže. Na louce vyrostl len. Žábou jsme jej namočili, na sluníčku usušili, čápí lávu, ježi pročesával, pavoučkové usoukali, hulky mu barvu dali, mravenci kali a rak nastříhal. A tobě, Rákosníčku, za ušití dík. Že mám ale kapsy. Tam se mi všechno vejde. Všechny věci tam mohou poskládat. Správně. Takže teď ty věci odložím. A věděl to někdo? Kruďte hlavama. Nechodníkám. Ne? To mám se zeptat. A nebo může. A to, ne, to bude jenom rychlovka. Jo. Jak chceš, tak můžeš je obejít na můj kruh. Tak kruďte hlavama. A prostě za to nevíte, kapsama. A on beč a leto slyšel. Neplač krtečku, jsem lék. Když se o mne budeš starat, budeš mít kalotky s kapsami. Budeš se starat? Budu se starat, budu. Tak krtek přisáhá, že tebe starat. Bečí, že ty kalotky nemá a nemá a dělá. Nevím, kde bych splášil kalotky s kapsami. A Lemo slyšel, tak. Neplač krtečku. Když se o mne budeš pěkně starat, budeš mít kalhoty s kapsami. Jo. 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 A jo. A je to. Vidně se. Co? Bude s lousenkou, tak když teď zlažené lopatkou. Pomoc, chce mě sežrat. Tak zlažené. Kde je? A teď už se nám blíží další škůdce a to je Hoseka. A ty víš, že on len nemohne, ty ho musíš obejít, když teď je to. Olizovat se hodně. Já to přišel doma. Jaká to krásná rostlinka, to kapselučka, miloučka, jen si na ní pochutnám. Pomoc, chce mě sežrat. Pryč, tak. Anna, Osenku. A teď si představte, že praží slunko. Praží slunko, len vadne. Olej. Pojdu. Krtek onem. A len se spamatovává. Tak. A tak to šlo den za dnem, až ten. Už není. Až ten len konečně uzrál. A co říká nám ten len? Krtečku. Už jsem utrhnul. Pošeptám ti, co budeš ještě se mnou dělat dál.
Počívám první čas. Oni to vědí, že jsme česala. Nebýváme. Právě si pozor, našemu dílu třikrát zdar.
Zdar, zdar, zdar! Že potřebuješ utkat plátno, dej to sem a zmizni. A teď piskni. Ano? Tady ještě velitelé Čertkeně! Přiběhnete až na ten hlízk, no? Jo. Tak. Paníček asi hlásí. Přijímám niti. Ano. A jdeme je bavit do Borůvek. A pojď mi, ty musíš. Není tady to vůbec nic. Pojdem. No. Tak přijdeš, zasalutuješ, první řekla se vás a dví. Tak, další. První četa se hlásí. Přebírám nitě, ty mě dáš. A jdeme jí bavit do Borůvek. Ano. Právě, tak je to ono, ano. Druhá četa se hlásí. Obarvené nitě. Naměříme. A ostříháme. Nastříháme. Dobrá. To je jedno. Třetí četa se hlásí. Nachystáme dřevo a vyrobíme stav. Ano. Pozor, jako vrchol této akce bude utkáno plátno. Mrávenci, pozor! Z našeho konání třikrát na zdar. Zdar, zdar, zdar! Mrávenci, teď si zavřeme oči a představíme si, jak tady otevřeme oči a utkáno plátno. Tak, pojďte dopředu, krty dopředu. Tak, a předáváme krtkový plátno. Správně. Děkujeme, Ano, děkujeme. Dobrá práce, vy? Tak, už tě vyhlížím, ukaž, co máš. Hned se do toho pustit, hned se dám do šíla. Kde máme ty velké? Rozlož je tak. Tak. Už je to hotové, už je to hotové. Předávám tvoje krásné kalhotky a už jí si je. Děkuji. A teď si je zatím obleče a my si zás pustíme. Kalhotky má. Těma kapsama, právě káče pomáhali, a to tak si tu se chválí, že kalhotky má. Kdybyste měli na kapsama, bude odměně, zalévá a odpovává. Po čtyřech letech jsme si
dovolili uspořádat naše tradiční ukládání pohorek a říkali jsme si, přijde nás 40, přijde nás 50, no, tak ohlásilo se vás 70 a je nás tady asi 85. Takže všechny srdečně vítám, je nás tady teda hodně, ale... Tancovat na stole v pohodě dneska. Ano, ano, ne, ale ještě je tady předsál, tam se bude krásně tancovat, nebo tam ani takový horko. Takže všechny vítám. Vítám tady naše kamarády z Albatrosu, takže to už jste slyšeli. Dobrý den. Ano. A program dnes je takový, že ve tři čtvrtě na čtyři se připraví herečská parta, bude se převléknout a ve čtyři bude divadelní představení. To nesmíte přehlédnout, no a jinak dobrou zábavu. Proč smrdět doma, když můžeme do luftu? Nazdar!